Vážení přátelé kvalitního motoristického sportu, já teďka bych rád tady vyhlásil vítěze. Prvně si říct, že hlavně je důležité, že se nic nestalo a že nikoho z nás nechytili. Takže letos, na rozdíl od loňského roku, začnu třetím místem. Na třetím místě se umístil Michal Král! Vynikající výkon. Já věn, co ještě tam tady je. Tady je pohár. Pro třetí místo. Pohárek. Pro třetí místo. Tak ještě musíme počkat chviličku na věnec. Vavřínový věnec. Pro třetí místo. Tak ještě jednou potlesk. Pro třetí místo. Láďa Horina! Překvapení! Potlesk! Gratuluju! Za odvahu, hlavně! Ale teď pohár! Stříbrný věnec! Ještě jednou potlesk! A nyní slavnostní fanfáry, ať dují! Nečekaný vítěz! Nečekaný vítěz! Čestě Urbánek! Gratuluju! Pohár! A 1 milion! Zlatý věnec! Zlatý věnec pro vítěze! A samozřejmě, když jde formule nebo Babeta Cup, to je stejný, k tomu patří láhev sektu. Tady je. Vždycky na melodnávole. Děkuju. Děkuju. I get up in the evening and I ain't got nothing to say. I come home in the morning, I go to bed feeling the same way. I ain't nothing but tired. Man, I'm just tired and bored with myself. Hey there, baby, I could use just a little help. You can't start a fire. You can't start a fire without a spark. This gun's for hire. Even if we're just dancing in. Messages keep getting clearer. Radio's on and I'm moving round my place. I check my look in the mirror. Wanna change my clothes, my hair, my face. And I ain't getting nowhere. I'm just living in a dump like this. There's something happening somewhere. Baby, I just know you cares. You can't start a fire. You can't start a fire without a spark. This gun's for hire. Even if we're just dancing in the dark. Sitting around getting older. There's a joy.
Chlape, tak cup teda proběh v pořádku, žádnej se nevyboural, ale já jsem se umístil až pátý vlastně, protože nastoupili dva mladí, no a ty nás předjeli. Babetu jsem měl dobře zrychtovanou, letos už to šlapalo, ale prostě ty mladí kupředu, no. No, se nedá nic dělat, no. Jsem z toho celý rozčarovaný, no, ale nedá se nic dělat, no. To je snad všechno, no. To udělali, nebo udělali celou, jak bych to řekl teda, jako celou údržbu na tom, jo, po celém roce. No, jako to, bylo to ideální, jo, jelo to, všechno to jelo, jako minulý rok to bylo slabší, jo. Dojel jsem, no ale podá takový to druhý místo první, že jo, čest, jo, to jako se necháme říkat, no příští rok to bude lepší, teda. No ale byl jsem naštvaný, neříkám, že ne, jo, jako když jsem skončil na tom posledním místě, ale 14-kilovej meloun, jo. To už je moje čom jiným, jo. A pak večer jsme si to nahradili. Litr rumu do toho a bylo to ideální. Lepší jak první místo, jo.